Nejdřív vyvrtáme do krmku díru. Ano, správně. No, Náš kolega tady Ondra ji vyvrtá. ano, Děkujeme. Tak, teď tam dáme brčko, ano. dáme ho semka, aby to nějak tak odhadem. Semka. Jo, takhle. A teď tam to tady kolega drží a já to tady za pistoli. Zde vidíte náš neúplně zhotovený, trochu pokažený vynález, ale stejně by měl fungovat. Zde můj kolega Pája naleje vodu. Ondra drží naše speciální umyvadlo, které nevím, kdy se používalo, ale jde používat. Ondro, zvedni to prosím. Vidíte? Zde teče voda, jako pravé umyvadlo, protože vzduch tlačí vodu dolů a ona nemá jiný únik, než projet brčkem a přesně tady vypadnout z brčka. A proč nám to dvojitě? Jo, což nechápu. To máme trošku zacpaný. Trošku A pomalejc. Trošku jsme to pokazili.